Film Planeta Praha je pro mě jedinečný tím, že podává příběh Prahy z úplně jiného pohledu, než jsme zvyklí, a poodkrývá tajemství, která běžnému člověku asi nejsou úplně známá. Není to film zdaleka jenom pro Pražáky. Je to strašně jakoby vlastně zajímavá taková paralelní nebo alternativní tvář toho města. Je strašně snadný jakoby objevit a ten film by k tomu mohl navíc, kam se kouknout, na co se koukat a proč je takový místo vůbec chodit. My jsme se snažili vybrat příběhy, které to město dobře charakterizují a charakterizují ten boj a soužití přírody s člověkem. Díky filmu Planeta Praha jsme jako biologové mohli prodat to, co o přírodě Prahy víme, a budu strašně rád, když tyhle ty věci uvidí i lidé, kteří doteď neměli tušení, co se pod pokličkou velkoměsta odehrává. Dobrý večer, a pokud máte nějaké dotazy, tak teď je řada, jestli. Teď se ukáže, kdo spal. Tady máme první dotaz. Ne, já jsem chtěla říct, že jsem usnula. Dobře. Tak to je upřímný, děkujeme. Jinak to bylo pěkný na hodou. Díky. Ano, tam vzadu. Já vám dám mikrofon, protože on si to nahrává. Doběhnu, ne? Jo, děkuju. Já jenom moc krásný film, děkuju za to. A jenom mě tak napadlo, jako první myšlenka, když jsem to viděl v rámci té Prahy, tam nejsou moc aktivní predátoři, nebo nebyly kinematograficky, dokumentaristicky zajímavý pro vás, protože v tom filmu skoro vlastně žádní takový nebyly, jako nějaká dravá zvířata, nějaká akce. Tak mě to tak napadlo, jestli máte třeba nějaký závěr, co jste hodili do koše potom, nebo jak to tak je. Děkuji. No tak jako, děkuji. Jako obecně ta predace v tom městě je nižší než v té volné přírodě. To nakonec je tam vidět na příkladu toho bílého kosa, který má ve městě vlastně větší šanci přežívat, protože je tam mnohem méně těch predátorů. Jsou tam samozřejmě taky třeba zajímavá nebo významná je ta pražská populace krahojíců, která je i ve světovém měřítku ojedinělá, ale jako nejsou tam samozřejmě ty velký predátoři. Kromě toho krahojíce v Praze ještě jako žijou lišky, ale ty se spíš přiživujou na těch lidech a nevystupují v takové roli jako v té přírodě. Jestli ještě ti něco napadá k tomu, Ondro? No a jenom dodám, že jedna z věcí, proč se spoustu živočichů stěhuje do měst, do blízkosti člověka, je vlastně snížení toho predačního tlaku, ale ty predátoři často jsou jenom zpoždění, to znamená, že nedokázali tak rychle se přizpůsobit blízkosti člověka, ale můžeme očekávat. Ta liška je zářným příkladem, kdy dneska už je na hlavním nádraží pod Vyšehradem, stěhuje se a je to spíš o tom, že si musí zvyknout na přítomnost člověka, a většinou to táhnou někteří jedinci, kteří přijdou na to, že ten člověk jim vlastně nic neudělá, založí populaci a ta predace potom přijde. My jsme viděli na tom kosovi, že původně hnízdil leckde, prostě uprostřed náměstí. Dneska už si dává pozor a najít hnízdo kosa je čím dál těžší právě z toho důvodu, že predátoři už se naučili, takže zase na to reagují a je to běh neustálej. Taková ta červená královna, kdy jeden prostě musí být jako o krok napředu, nebo takhle, musí zůstat na místě, nesmí zůstat na místě, aby vlastně na tom místě zůstal.
No, ještě možná k tomu Kosovi, ten měl ještě takový svůj osud po filmu, ten už dneska ten Kos, který mu místní lidi ho pomenovali kapelník, tak ten, protože to byl takový jako výrazný zpěvák i v konkurenci těch ostatních normálně zbarvených samců, tak ten už dneska nežije a ulovila ho kočka. Tak to je aspoň z hlediska třeba těch drobných ptáků jako nejvýznamnější predátor vlastně dneska ve městě. No. Děkuji taky za moc hezký film. Myslím si, že co se týče kvality dokumentu, tak to má jako světovou kvalitu. Takže rozhodně panu Sobolského hlediska velmi dobré gratuluju jak scénáři, tak kameramanům. A mě by zajímala jedna taková věc, co mě napadla během toho, jak jsem se díval na něj, napadlo samozřejmě strašně moc, ale tady nezdržuju dlouho. Když se natáčeli Roháči a Páření Roháčů, všechno se doopravdy odehrávalo v té restauraci nebo je něco ze studia? Obecně pro ten náš film jsme se vždycky snažili dodržet takové pravidlo, že byť některé věci se v přírodě prostě nedají natočit přes veškerou snahu a přes veškerý finanční zázemí a úsilí a čas a tak dále, tak vždycky jsme vycházeli z toho, že i když si někde trochu pomůžeme, tak budeme točit jenom takové věci, které se skutečně v té přírodě dějou. Akorát, že prostě není v lidských silách to v té přírodě natočit. Takže takovýhle jako momentů je tam několik a jeden z nich jsou právě ty Roháči, protože vycházeli jsme prostě z toho, co se skutečně děje. Ty brouci jsou přitahovaný tím umělým osvětlením, mají relativně krátkou dobu na to, aby ty samci našli ty samice. Ty samice se shromažďují u toho světla, ty samci jdou za nima. Tohle to se tam třeba v té restauraci skutečně děje. Akorát, že kdybychom na to měli čekat, tak tam prostě budeme čekat několik večerů nebo možná několik týdnů, než se nám to podaří natočit. Takže trochu jsme tomu pomohli. Jo? Druhý podobný třeba příkladně napadá ta scéna s těma mravencema, která takhle skutečně se to děje, ale několikrát při takovýchhle besedách jsme se setkali i jako s dotazama toho typu, jak jsme vlastně natáčeli ty scény v mraveništi. Tak to samozřejmě je příklad toho, co se natočit skutečně v přírodě nedá. Tomu musíme prostě nějak pomoct. Ty scény jsou natočeny v ateliéru v umělém mraveništi, který bylo vyrobený tak, aby vyhovovalo těm našim záměrům, ale osadili jsme ho těma dvěma druhama, počkali jsme, až se tam vytvoří ty přirozené vztahy mezi nima a pak jsme točili prostě jako na základě toho, co je známý, ale co se zkrátka natočit nedá. Jo, takže jsou tam scény, které, nebo dejme tomu ještě jako jednu zákulisní historku, ten plch v tom zrcadlovém bludišti, ty plši tam skutečně chodí tam zimovat, mnohokrát je tam zastihli, ale natočit tu situaci, kdy ten plch jako vejde do toho bludiště a hledá tam ten úkryt, kterým nakonec stráví tu zimu, no tak to je jako nereálný. Že jo? Věděli jsme zase, že si nic nevymýšlíme, to je základ, prostě nevytvářili jsme nějakou paralelní realitu, ale trochu jsme tomu pomohli zkrátka. No. Chceš k tomu, Ondro, něco? Jo, já jsem se až po shlédnutí filmu například dozvěděl, že noční scény s plchem nejsou natočený v noci, ale ve dne a pak jsou stmavený pomocí postprodukce v počítači. No, my jsme využili toho, že v době, kdy ty plši mají
malý mláďata, tak musí aktivovat i ve dne, což jako jinak během toho roku nedělají, a nám to samozřejmě jako velice usnadnilo to natáčení, takže některé ty scény jsme točili ve dne a jak říká Ondra, pak jsme v postprodukci uměle znočnili. Já jsem se chtěla zeptat ještě na ty muflony, jestli nejsou třeba nebezpeční pro lidi, jak jsem je viděla v takové blízkosti. Zatím, pokud vím, tak nebyl zaznamenaný žádný případ, že by napadli lidi. Občas v době říje ty berani, když tam mezi sebou bojujou, tak občas z takového jako přetlaku energie, nebo možná, aby si to natrénovali, tak trénujou třeba jako na zaparkovaných autech. Ale že by napadli lidi, to pokud vím, tak jako se nikdy nestalo. Já ještě tady zmíním jednu věc a musím říct, že teda je to ostuda, že nás to nenapadlo, ale nepřivezli jsme knížku, která vyšla současně s filmem a která je vlastně takovou populární učebnicí urbání ekologie, kde jsou věci, které se do filmu buď to nedají stvárnit nebo velmi těžko, tak jsou rozvinutý, a Honza možná knížku zhodnotí, abych to nerad dělal, protože jsem jeden z hlavních autorů a tam jsou všechny tyhle ty věci popsány, jak to vlastně s tím muflonem je, jsou tam věci, které zkrátka by v tom filmu byly příliš zkratkovité nebo nudné, a je tam daleko víc věcí o rostlinách, které jste viděli, že jsou upozaděné v tom filmu a nejde úplně asi atraktivně, to by tady spalo asi ještě víc lidí, než bylo tady řečeno z první řady, prostě stvárnit třeba ekologickou sukcesi, jo? Prostě vývoj společenstev na nějakém nádraží a podobně, takže myslím si, že tu knížku najdete i v nějakém lepším knihkupectví v Olomouci, a jenom doporučuji pro hlubší zájemce si přečíst takovou ekologickou učebnici průvodce tady těmi vztahy v Praze. No, mě to mrzí dvojnásobně, jsme na tu knihu zapomněli, protože to je moje oblíbená kniha, já ji doporučuji všude, kudy chodím, a můžu se to dovolit, protože na ní nemám sebe menší podíl, a strašně se mi líbí, je napsaná velice čtivě, takovým trochu až jako punkovým stylem, i ta grafika, ilustrace se nesou v tomhletom duchu. A jenom kdyby někdo o tom měl zájem, tak vydalo to nakladatelství Jakost a na jejich stránkách určitě to bude nějak objednat. No. A já zároveň teda využiju příležitost, že teďka mám slovo, protože se musím omluvit. Jako Pražák prostě bohužel se musím zase odebrat do Prahy, a za chvíli mě jede poslední vlak. A protože bydlím ještě za Prahou, tak ještě musím chytnout poslední spoj domů. Takže předám slovo už Ondrovi, kdybyste se bavili dál, tak se obracejte na něj. Vám všem moc děkuji, že jste přišli, a děkuji vám za tu zpětnou vazbu, kterou jste mě poskytli, a zase snad někdy naschledanou. Možná jenom ještě jeden rychlý dotaz, ten film, kolik stál, za kolik dní filmových bylo, jestli to teda víte i vy, nebo? Stál 20 milionů a natáčecích dnů bylo, Honzo, ty víš, kolik natáčecích dnů to bylo? Jo, tak tady probíhá rychlý přesun do Prahy. Já myslím, že... Kolik to bylo natáčecích dnů, Honzo? Původně jako v rozpočtu bylo 400 natáčecích dnů, což je úplně jako bezprecedentní. Nikdy žádný český film takovýhle objem natáčecích dnů neměl. Jako hraný film se natočí třeba za 35 a 30 natáčecích dnů, ale u tohohle žánru to má smysl, protože tam je obrovský odpad, musí se prostě počítat s tím, že
že spousta těch dnů se nevyužije, protože se prostě nestane jako to, co jsme si přáli, takže proto. No. Jak jsem říkal, my jsme spoustu těch věcí vymýšleli v hospodě a to máte takový ty vzletné myšlenky a co všechno by šlo a co všechno by rád. Ne, takhle. Čau, ahoj, děkuji. Ahoj. A prostě myšice není Olda Kaiser, který mu řeknete Oldo, hraj takhle a udělej štěrku, tak to oni fakt jako nedělají. Takže já lituju, nebo takhle obdivuju hlavně kameramany, kterých bylo 10, kteří natočili obrovské množství materiálu a představte si, že na něčem pracujete a 95% vaší snahy je hozeno ne do koše, jako my ty záběry v budoucnu určitě využijeme některé z nich, ale možná je to místy i frustrující nebo chvílema, jo, že vlastně natáčíte dokonce spoustu hrdinů, který jsme úplně zavrhli, tak se zkrátka nedostali do toho filmu a my jsme postupovali tak, že první rok natáčení to bylo takové oportunistické, to znamená, že jsme se snažili natáčet, co se dá a pak jsme si zase sedli do té hospody a řekli jsme, tak Slavík pryč, tenhle ten živočich pryč, Kytky vůbec, jo, a už se šlo jenom vlastně po těch dalších liniích, těch hlavních hrdinů, protože jsme si říkali, že dokument typu co všechno žije v Praze, typ, jo, prostě takový ty jako klasický ukázky toho, co všechno může být, tak takhle to nechceme, je to rodinný film, musí tam být nějaké zápletky, láska, neštěstí, jaro, léto, podzim, zima a tak dále, takže zůstaly tyhle ty hlavní postavy. Ještě k té předchozí diskuzi, z toho celého materiálu natočeného, teda kolik zhruba tvoří to, co bylo nějak aranžováno? Teda, ty jste říkali, to bylo jako několik scén v tom filmu, ale teda z celého toho obrovského souboru je třeba 20% nebo tak zhruba třetina, čtvrtina. Jo, to asi nejsem schopen odhadnout, ale vy jste asi viděli spoustu těch záběrů, který si řeknete, to je podezřelý. Tak třeba myšice přebíhající přes přechod, to opravdu jako na to, děje se to, my to víme. Většinou to poznáte tak, že uprostřed přechodu je přejetá myšice, že jo? Ale těch myšic jsme měli 20 a pouštěli jsme, že už jsme je nikdy nechytli a ta letěla doprava, druhá doleva, tahle přeběhla konečně. Jo, ale třeba u Slípky, tam si myslím, že jsme možná pomohli tomu mláděti spadnout dolů nebo něco takového, jo, čekat, až zrovna vyskočí. Tam je problém nejenom v tom, že ty kameramani by museli čekat na ten okamžik strašně dlouho, ale už jenom to, že oni říká, ty vole, to já nezavostřím. Jo, prostě já musím mít nastavený objektiv na to, kam spadne, a ne, že jo, takhle jsme točili třeba Planetu Česko, že já jsem tam figuroval v roli poradce pro Modráska Hořcového a tam je scéna, kdy housenka Modráska vypadává z květu, padá na zem a pak si ji berou mravenci do mraveniště, to všechno víme, že funguje a mravenec to musí najít asi do 3 minut, jinak ta housenka ztrácí už ty chemické mimikry a podobně. Ale pobíhalo to tak, že já jsem měl takový ten obal z verzatilky a házel jsem na konkrétní místo, prostě, na který byla zaostřená ta kamera, která má hloubku ostrosti v tomhletom makru asi 0,5 mm, přesně na to místo a to se opakovalo furt dokola, takže je tam spousta švindlů, to Honza přiznává, že jo, my všichni, kolik procent, no, u Muflonu nic, že jo, u té Slípky málo, u Kosa spíš to byly takový ty highlighty, no, ochočený zvířata byly vyloženě ten plch, tam se spousta věcí, dokonce ta budka dokonce není v Praze, ale v Jeseníkách, no, myslím, že v Jeseníkách. Takže já bych řekl, že třeba jako v té stopáži je to 15-20%, ani ne možná, ale přece jenom chcete tam dostat ty záběry, které přitáhnou a toho jako asi jinak nejde, jinak bychom to točili ještě do dneška. Ale i tak je to příjemně málo, si myslím, jako, že to bylo pěkný. Pak bych se ještě zeptal k těm ptákům, my jste tam ukazovali jako ten problém, jeden z mála je to, že maznou, ale není teda dost výrazný problém těch ptáků ve městě, to, že se zabijí o sklo, že to je opravdu, to nabývá hrozných už jako hodnot, jo, ty ztráty, takže proč to tam není zmíněno, to je dost důležitá věc.
No, nevím. Asi se to do rodinného filmu úplně nehodilo. Ten problém je samozřejmě obrovský, já se s tím i vědecky zabývám, jsme analyzovali data, jako v podstatě, kteří ptáci se zabíjejí, proč, jaké mají vidění a podobně. A tady je prostor pro to, v knížce to je samozřejmě, tady je prostor pro to, jako vlastně to, co jsme, jedna z těch hlavních výzev, nebo to, co jsme se snažili v tom filmu, a doufám, že jste to, nebo že to bylo čitelný, ne, že jste to pochopili, to by bylo jako na vás, že tak je jako snaha o to, abychom v tom soužití člověka s přírodou hledali kompromisní řešení, tak aby to neomezovalo tu divokou přírodu a nám umožňovalo pozorovat ten život ve městech, protože si myslím, že nikdo z nás nechce ráno putovat do práce bez toho, aby zpíval kos, nebo bylo možnost někde vědět, že je žába v okolí a podobně. Dobře, děkuji. Já jenom možná tohle, ale byla fakt tak důležitá věc, že by se to tam zmínit mělo a zase jenom to všechno vybarvovat, protože ta realita je pak trošku jako posunutá. Já ještě zmíním možná jednu věc. Něco jiný je takhle. Zase jsme v nějakým filmařském kolotoči, kde režisér, odborný poradce, kameramani mají nějaký náhled a pak jsou producenti, koproducenti, Česká televize a tak dále. Ty řeknou, hejte se, tohle už jako na hraně blbý a tak, a musíte vlastně bruslit mezi spoustu názorama, spoustu věcma. Měli jsme tam jako v úmyslu nějaký drsnější scény, nebojte se, v dalším filmu budou. Jo, jako ta realita, vlastně ta příroda je mnohem drsnější, než si vůbec dokážeme představit. A my jsme třeba, to možná odbočuju, ale řeknu to, mě to napadlo. Jedna z věcí, která nás napadla jako taková zvláštnost nebo až bizarnost soužití člověka s přírodou je, že ježci, kteří jsou často parazitováni hlavně blechama, tak v přírodě si pomáhají tak, že najdou nějakou aromatickou rostlinu, tu rozkoušou a rozetřou si ji po svém těle a v zásadě je to nějaký repelent, který jim umožní jako snížit ten parazitický toto množství těch parazitů. A z odborné literatury víme, že ježek ve městě jako jeden z těch repelentů používá nikotin. Prostě najdou vajgla, rozkoušou ho, pomažou se tím hrozně sliněji, protože to je prostě jed. A pomažou se tím nikotinem a ty blechy fakt jako odskáčou. Tak to jsme se snažili natočit. Já jsem to zkusil v záchranné stanici, jsem jako dal tři vajgly prostě do ubikace s ježkama a oni fakt jako neomylně okamžitě jdou po těch vajglech, okamžitě to rozvejkají, slinějí, takže jim jdou prostě bubliny od huby, pomažou se s tím, ležejí na zádech, je to úplně bizarní, najdete to na YouTube jako od Attenborough a taky prostě natočen. A my jsme to zkoušeli, takže já jsem to vyzkoušel v té záchranné stanici, druhý den jsem je přivez. A oni se těch vajglů ani netkli, protože si myslím, že jim bylo blbě prostě, jo. A takže jsme jako vypustili na zastávce, že tam jako dokouříme, odhodíme vajgla, přiběhne ježek, začne se potírat a ten vůbec jako nejevil zájem. A pro naše překvapení běžel k prvnímu rohu, který byl očuraný od psu a on to začal volizovat. Úplně žral tu vomítku prostě zjevně z nějakého důvodu jako nějakých solí nebo podobně, ale to už zase kameraman jako nestihl, že jo, takže no a pak nám producentka říkala, no ale víte co, i kdyby to tam bylo, tak propagovat kouření prostě, jo, a teď se dostáváte do takových jako vlastně kleští nějakých představ, jo, tak to možná, že by to nakonec prošlo, ale za mě a za Honzu, my bychom tam dávali daleko víc drsňáren, ale hold prostě rodinný film si vyžaduje nějaký balancování mezi tím, jako těch happy endů a těch složitostí, takže ty jsou tam spíš naznačeny. Pro mě teda ikonické zvířata jsou netopíři a vůbec jsem tam jen zaregistroval, jestli tam nějak byli a byli teda vyloučeni, že právě to nebylo zábavné, nebo jestli vůbec.
Já si myslím, že jsme vůbec se nedohodli s kameramanama, že půjde něco jako rozumného natočit. A navíc by to asi určitě nebyly hlavní hrdinové, protože prostě člověk natočí hezkou věc, ale jednu a pak už jako rozvíjet ten příběh dál by bylo složitý. A ještě, když byla o té knize, to byl společný nápad, bylo hned jako v úmyslu vydat knihu i film, nebo jedno vyvolalo druhý a co jestli jako... Já už si to nepamatuju, bylo to zase v hospodě nějak, prostě v Mrtvý rybě v Praze a tam bylo, bylo to ještě v běhu toho filmu, že budeme psát knížku a my jsme vlastně původně zamýšleli, že to bude jako kniha o filmu a pak jsme uhnuli hodně, já jsem teda jeden z autorů, druhý je Jan Albert Šturma, kterýho možná někdo si vybavuje. To je takový excentrický botanik, který se zabývá hlavně, nebo teda jeden z jeho koníčků je, že jezdí, on už bydlí mimo Prahu, a jezdí do Prahy a spí v křoví. Jo, on má rád křoví třeba uprostřed kruháče, tak si tam udělá táborák a je to takový jako člověk, který dělá takovýhle zvláštní věci. A třetí člověk je Petr Šípek, což je entomolog a toho jsem si přizval hlavně z důvodu, že jsem nestíhal a on umí o tom hmyzu úžasně psát, takže ta knížka se vlastně vznikala během filmu, hlavně v době, kdy už bylo natočeno a stříhalo se, dobarvovalo, dělala se hudba a tak dále. My jsme v tu chvíli psali tu knihu a vydalo se to společně, ale na začátku asi úplně ten záměr nebyl, ale pak nám přišlo, že tak jak v běhu toho filmu, jsme zjišťovali, že je strašně škoda toho materiálu, který je okolo a těch příběhů, těch zápletek je tam mnoho, tak to jsme teda poskládali do té knihy a já musím říct, že jsem na ní pyšný, protože... Je to dobré. Děkuji. Nějaký další otaz? Mě teď tak napadlo, že asi každý dokumentarista, přírodní dokumentarista, tak nějak jako asi vzhlíží Davidu Attenboroughovi a k jeho dílům, samozřejmě nejen jeho, ale veškeré jako BBC produkce. A já, to bylo pro mě v době první covidové karantény, 2019, něco takového, jsme se dívali na Planet Earth 2, mm-hmm. To byla asi, a tam to je po těch jednotlivých biotopech, a poslední dílo byly města právě, tak mě napadlo, je to tak, že když jste to viděli, tak jste si řekli, kurňa, to bychom měli taky v Česku natočit prostě o městu, nebo už ta myšlenka byla dávnějc, než, já určitě to nebyl první dokument, který tohle udělal, byl to určitě tenhle ten díl, vlastně poslední té série, byl vlastně nejslavnější, který popisoval vlastně biotop města, jako ty urban areas, tak bylo to tak? Tak co si myslíte, že řeknu? Myslím, že určitě ne, nás to napadlo, ne, určitě, jako upřímně, já jsem to Attenboroughova viděl až potom. To není jako že nějaká vytáčka nebo podobně, ale já jsem, nebo takhle, ta urbání ekologie jako obor začal v podstatě, řekněme, koncem 20. století, ale ten obrovský rozvoj začal až po roce 2000 a já jsem ve své diplomové i disertační práci se zabýval právě městskými ptáky, byť dneska se zabývám spíše společenství Afriky, ale studoval jsem rehka domácího, rehka zahradního, kteří se vlastně nastěhovali do měst z různých důvodů a ta jejich koexistence, jeden z důvodů prostě rozpoznání staveb jako skály, druhý rozpoznání světlých lesů jako zahrad a parků, tak se dali dohromady po dlouhé evoluční přestávce, kdy si rozdělili to prostředí a v zásadě se nemohou potkávat nebo velmi málo kde v těch přírodních podmínkách. Honza natočil film o městu nebo o městské ekologii někdy už v 80. letech, tuším, jmenovalo se to něco jako příroda jednoho města a je to opravdu jako z konce 80. nebo začátku 90. let. A mě i Honzu tato myšlenka provázela dlouho, spíš jsme dlouho uvažovali, že to bude jenom takový dokument do televize, ale jak to tak bývá, někdy je potřeba ty věci nechat uzrát a ono najednou přijde příležitost, kdy se to uchopí. Jo? Takže my jsme za sebou měli planetu Česko a říkali jsme, co dál, tak pojďme do nějakého konkrétnějšího místa. A dokonce můžu prozradit, že náš další film
se bude týkat ještě jako užšího tématu jednoho místa. Nevím, jestli jste viděli, teď to nechci připodobňovat, ale francouzský dokument Srdce dubu, ten je opravdu o jednom stromě, jo? Jako co tam leze, co se tam děje a podobně. Tak my jsme ho teďko si pouštěli jako všichni, který se kolem toho filmu motáme, a vzali jsme si z toho ty lepší věci, některé věci nechceme kopírovat, ale jdeme tou cestou jako konkretizace, takže tady to vlastně bylo z celého Česka si vzít něco a co něco, proč neukázat tu městskou přírodu. Teď půjdeme k rybníku. Tak, ano. Já bych se chtěl zeptat, jestli ten styl vyprávění přes ty hlavní hrdiny zvířecí, jakože je hrozně zábavný a poutavý, ale toho k těm rostlinám se tam moc nedostalo. A jestli jste vůbec zkoušeli nějakého toho hrdinu udělat i z nějaké rostliny, jestli to vůbec jako bylo v plánu, nebo jste to ani zkoušeli? No, já teda vlastně nemůžu mluvit úplně konkrétně nebo do detailu, protože vím, že na začátku jsme chtěli to jako daleko víc vyvážit. Byly tam nějaký teze, prostě víceméně jsme se snažili jako zachytit nějaké interakce živočichů a rostlin. Jo, a pak to vždycky sklouzlo do toho, dobře, tak tohle bude opylováč. Co dál? Tady ta kytka kvete v zimě, to je hezký, nebo kolem průduchu metra. To normálně kytky nedělají, protože prostě ten tepelný ostrov, ale nikdy se nám nepodařilo jako rozvinout ten příběh dál, a možná to je tím, že jsme jako zoologové, ten Jan Albert Šturma, Albert Šturma nám jako pomáhal s tímhletím, ale vlastně jako filmařsky je to nesmírně složitý. Možná to je výzva, jako kdyby se to točilo jenom o kytkách, tak nemáte uhybný manévry k tomu, že prostě hold ten muflon toho dělá víc, ale ta kytka není z toho ekologického pohledu rozhodně méně cenná. Ale nevím, no, jako kdybyste měli nápady, jak to stvárnit, ale rozhodně knížka je, řekl bych, 60% o kytkách. Tak to je médium, kde se to jako dá podat i jako hrozně zábavně, a musím říct, že Albert, až někdy jsem musel usměrňovat, protože to byly věci, které už nešly skoro publikovat. Jako, jo, a ta knížka je z tohohle pohledu určitě vyváženější. Tak ještě nějaký dotaz? Nevidím, jo, prosím. Já jsem se chtěla jenom zeptat, jestli jste měli nějaký sen třeba u toho piva, co jste vymysleli, a pak se to jako nepovedlo vůbec realizovat. Že v žádném případě se to nešlo natočit a... Jo, já myslím, že opravdu těch nápadů bylo minimálně 50%, který jsme jako nemohli... Ono, první filtr jsou ty kameramani, jo, oni řeknou, to se posral. Jo, to jako ty, to prostě jako naše, jo, tam bylo třeba o těch predátorech, že liška někde běží, teď něco jako hledá, najde, sežere. Například obrovský problém, který jsme vlastně nenatočili, bylo natočit predaci straky těch hnízd. My tam o tom mluvíme, že oni hledají ta hnízda, že jsou, jako někdo nám to i vyčítá z ornitologů, že to nejsou zas takový vrazy, aby jsme je takhle jako posouvali do téhle roviny, ale je pravda, že třeba na Olšanských hřbitovech, kde máme data z před 30 lety, tak bylo daleko víc jako ptáků, který hnízdí ve volných hnízdech, a dneska, když tam jdete, tak v podstatě jediný ptáci, kteří tam jsou, není jich asi míň, ale zůstaly tam jenom některé gildy, a to jsou ty, kteří hnízdí v dutinách, a nebo nějak jinak chráněný, a pak jsou tam ty straky a sojky. Jo? Takže ono ta, jako nějaká zápletka tam v tom asi bude, a natočit prostě straku, jak plení hnízdo, byť jsme dávali umělý hnízda s vajíčkama, stražili jsme, učili, tak se nám prostě nepodařilo, stejně tak jako najít v podstatě dostatek hnízd toho kosa, aby jsme ukázali, tady hnízdí na parapetu, tady hnízdí ve vnitrobloku, tady hnízdí vedle metra, jo, hned třeba za kioskem, kde je chráněn před těmi predátory.
Měli jsme spoustu mých studentů, kteří byli najatí na to, aby hledali hnízda, a vlastně se to ukázalo, že to je přes veškerý úsilí jako nemožný. Nevím, možná mě ještě napadne nějaký jiný příklad, ale toho odpadu jako myšlenkovýho bylo strašně moc. Já možná se zeptám. Honza už tady není režisér, takže si to můžeme dovolit. Mě by zajímalo, určitě se vám to všechno líbilo, že to jako víme, ale je něco, co se vám tam vyloženě nelíbilo, nebo spíš řeknu, uvedlo do rozpaku, nebo byste řešili jinak? Něco tady zaznělo, jako že by vlastně bylo dobré ještě něco doplnit a podobně, ale to filmařské řemeslo, které já jsem do téhle doby vlastně neznal, tak tam je třeba obrovská porce té postprodukce, kdy řešíte hudbu, nasvícení, střih. Jako dobrý film se podle mě pozná podle toho, že střih vůbec nevnímáte. Já když jsem byl malej, tak jsem vždycky četl střih a říkám, co to jako je. Jo, že vlastně, jestli to je rychlejší, pomalejší, jsou tam dlouhé záběry, krátké, rychlé střídání. Hudba vlastně, pokud je velmi dobrá, kromě Morriconeho, tak si nevybavuju nějakou jako výraznou hudbu, ale vlastně by měla by tak krásně dokreslovat ten film, aby to jako ladilo, ale neměli byste se soustředit na tu hudbu. A takových věcí bylo opravdu strašně moc a pro mě to bylo objevný, co vlastně ten film, kromě toho nápadu, kromě té filmařiny typu jako kameramana dělá a jak to na vás vlastně celý působilo a zda tam nacházíte nějaký takovýhle věci, protože teď už fakt jako s filmem Planeta Praha nic neuděláme a dokonce už na něm asi nic nevyděláme, ale točíme dál, takže mě by zajímalo, jestli, a buďte ostrý, jako, nebojte se. A neříkejte mi, že nic, to je divný, ne? Z toho filmařského hlediska asi nenajdu nic, ale jenom z toho tematického, jak tady bylo zmínil třeba tady ti ptáci z hlediska toho, že skončí na sklech. A mě zarazila jedna věc, že jste tam dali, že jste tam jinak jako by to, ty střety s člověkem nedávali, ale to krmení těch ptáků, které je hodně respektabilní, tak prostě tam dali tohle rodinný film. Přiznám se, že tahle scéna mi taky trošku jako neladí, jo? Že vlastně tam je krmení holubů v zásadě racků a tam se dostáváme opravdu na rovinu nějakých soudů, jestli jeden pták je víc než druhý, jestli divoký pták je jako vlastně hodný té záchrany člověkem. Já myslím, že tady je důležitý říct, že člověk vlastně tím, že dává těm zvířatům nějaký prostor, který je pro ně původně nepřirozen, oni se na ně adaptují, vysta slípka, zůstávám ve městě, protože kam bych táhla, ale vytváří celou řádu ekologických pastí. Jo? Prostě to, že jako navnadí a ono to pak nefunguje. Ale jestli se ptáte na to, jestli ptáky krmit nebo nekrmit, všeho s mírou. No, prostě jako krmítka v pohodě, ale jsou známý jako vědecký studie, které prokazují, když se ptáci krmí třeba dlouho do jara, tak oni furt žerou ty slunečnice a vlastně ty mláďata musí krmit hmyzem, který tam ale v okolí není. Takže ta mláďata jsou vlastně z hlediska jako jejich života schopnosti na tom mnohem hůře, protože prostě ty proteiny jako nedokážou nazbírat. Síkorky jsou méně žluté, jsou méně vypasené, jsou jako, jo, na tom hůř, takže nevím, jak to jako uzavřít, nějaký obecný návod na to není, ale abych řekl prostě nedávejte krmítka, nedávejte je blízko skleněných prostor a nepřehánějte to, ale krmit holuby si myslím, že obecně dobrý není, takhle to řeknu. Prosím další slovo. Díky. Mě tam, ale já si nejsem tím jistý, protože ten střih jsem tam vlastně tak moc nevnímal, to znamená, že je dobrý, ale podle mě ze začátku tam nějak lítali roční období a pak od určité chvíle to začalo jít jaro, leto, podzim, zima, nebo zima, jaro, leto, podzim, zima. A to zpětně mi to nevadí, ale je to asi zvláštní trošku. A určitě k tomu máte dobrý důvod. Tohle je věc, kterou my jsme se strašně prali
a opravdu jako dramaturgové, to je ten správný jako post, že jo, který tohle dělá. My jsme věděli, co bude uprostřed filmu. A do poslední chvíle jsme nevěděli, nebo jsme měli několik verzí, jak začít a jak ukončit. To, že to šlo vlastně po těch ročních období nakonec, je vlastně docela laciný, že jo, vlastně jako jo, dobrý je jaro, léto, podzim, zima, tak čeho jiného se chytit a vlastně by to bylo takový divný, ale my jsme nakonec se ujali té verzi, že na začátku bude jako představení těch hrdinů, bum, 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 jo, jako vlastně ještě před titulkama, vtažení do toho tématu a pak už rozvinutí toho příběhu. Ten konec je vlastně taky takovej jako trošku i odvážný ve smyslu hroucení chrámu svatého Víta a podobně. O tom byly obrovský diskuze. Já myslím, že s touhle verzí ani já nesouzním úplně nejvíc, ale zkrátka zase ta diskuze mezi spousty lidma, který to v zásadě i jako umějí filmařsky, že ví, že tam jsou nějaký pravidla a podobně, konec konců se na to studují vysoké školy a jsou na to obrovské jako zkušenosti, tak ty já nemám, ale snad to nebylo zas tak přitažen za vlasy, no, nevím. Jen takovou drobnost, to je trošku jako takový vtipek, no, ale to, že jsem tam se trochu divil, že tam nebyly některé reálné negativní věci, tak teď mi došlo, jak se o tom mluví, že vy jste si to vynahradili tím, že ten konec jste teda udělali a jako bez takže já bych se spíš přimlouval, ale říkám, berte to jako pohled, radši tam dát několik těch menších reálných negativ, než potom to jako udělat, vzniká civilizace a nakonec je konec civilizace. To je takový fakt už No, zase, není to tak, že bychom dopředu měli ten scénář jako jasně daný, ale vzniklo několik verzí a pak to bylo v zásadě takové jako hlasování nebo přeřvávání se různých pohledů a hol to takhle dopadlo a jak říkám, Honza i já jsme chtěli drsňárny v průběhu, to neprošlo, tak jsme si tam prosadili. Teda navíc, já nevím, jestli to jako vyznělo pesimisticky, ono takový to tak, co jaký bude tenhle rok, oni si ty zvířata bez nás poraděj a to, že nějaký člověk tam už nebude, nám vlastně jako biologům nevadí. Takže já vám děkuji za účast moc, děkuji Ondřejovi. Já děkuji, byli jste skvělí a děkuji, že jste si našli čas. Ještě jednou Hoškovi a zveme vás někdy na příště zase na Slovanu.